Vítajte na dnešnom rozhovore s koučkou Peťkou Vašičkovou, ktorá sa zaoberá zraneniami alebo vzorcami z detstva. A preto som si vybrala práve tému, že aby šťastie nás a našich detí neovplyvňovali tieto vzorce a zranenia. A teda toto je Peťka Vašičková a môžeš sa predstaviť nám. Děkuji, Dianko, děkuji moc za pozvání, moc si toho vážím a věřím, že naše téma bude pro spousta lidí inspirující. Já se teda jmenuji Petra Vašičková, jsem koučka a mentorka a pomáhám lidem odstranit bloky z dětství, podvědomé vzorce a vlastně všechno, co lidem brzdí na cestě k osobnímu růstu anebo k tomu, aby mohli zažívat plnohodnotně pocity štěstí a spokojený život. Takže čo sú to vlastne tie vzorce z detstva? Velmi dobrá otázka, Dianko. Vzorce z dětství jsou vlastně takzvané naše pravdy, které vznikají v určitých situacích, které my vidíme jako děti a zapíšou se nám do toho našeho podvědomí. A bohužel tyto vzorce a tyto pravdy, které vlastně ve skutečnosti ani pravdou být nemusí, tak v nás zůstávají natrvalo zapsaný a my podle nich potom v dospělosti se chováme. Ako nám vlastne tieto vzorce z detstva ovplyvňujú život? Dobrá otázka. Tyto vzorce nám mnohdy nemusí dovolit žít vlastně náš život podle toho potenciálu, podle toho, pro co jsme se narodili. Pokud já tady dám příklad u tebe, jsem umělkyně, mám talenty v kreativitě a pokud jsem vedle sebe měla rodiče, který mi naopak vychovával do takového výsledkového chování, tak ty potom vlastně budeš hůř ten svůj talent projevovat v dospělosti, protože tam budeš víc nastavená na ty výkony, na ty výsledky a nebudeš umět se projevovat vlastně ve své přirozenosti. Jo? Takže vlastně nám to potom tyto vzorce a bloky nám zabraňují žít podle našeho potenciálu, protože mnohdy si tam zapíšeme ty pravdy jako skutečnost. Dám příklad, rodič se na mě nějakým způsobem špatně podívá, stačí i tento moment a mně se to zapíše, maminka mě nemá ráda, tatínek mě nemá rád, nejsem dost dobrá. A to dítě vůbec neví, že třeba tatínek zrovna něco řešil v práci, že nemá dobrou náladu, nebo maminka, že není spokojená a šťastná ve svém životě, nejradši by třeba chodila tancovat nebo by dělala práci svých snů, ale bohužel to dítě neumí si to takto pojmenovat, ten pocit. Ten rodič, když nemá dobře vybavenou svoji komunikaci a neumí pojmenovat včas dítěti, hele, dneska se necítím báječně, dneska se necítím dobře, tak pokud to zdravě nevykomunikuje s tím dítětem, proč tam vznikne takovýto odmítnutí, tak automaticky si toto dítě zapíše nezdravě, nemá mě ráda, cítím odmítnutí, cítím dokonce až to jde do zranění a v dospělosti pak automaticky potkáváme, dost často se děje, že my si přitahujeme stejný typ lidí, jako jsou ty naši rodiče a vlastně nám vyzrcadlují tento typ vzorců, že se nám vlastně potom potvrzují znovu, aha, no jo, tak já vlastně nejsem dost dobrá. Jo, takže ovlivňují nás v tom, že my pak věříme té pravdě, kterou jsme si zapsali v dětství, že nejsem dost dobrá a vlastně přestanu vidět úplně svoje talenty a vlastně ten náš potenciál spíš jako uzavíráme do určitý jako bubliny, kde vlastně mu není dobře a přitom nedokážeme ho rozvíjet plnohodnotně, protože tam je vlastně ten potenciál je pokrytý vrstvou těchto negativních pravd a vzorců, který jsme si jako dítě tam prostě nějakým způsobem přeložili, aniž by to ta pravda vlastně byla. Takže ovlivňuje nás to na té cestě, že nejdeme podle toho srdce a mnohdy 90% žijeme podle těchto vzorců, který nejsou pravdiví a který nejsou ani vlastně ta skutečnost, která ve skutečnosti jsme. Presne to ja tak vnímam, že naozaj mňa tiež moje zranenia veľmi ovplyvnili aj to, že som si neverila, alebo že som fakt, že zažívala veľké také až zúfalstva, by som povedala, že som rozmýšľala aj o tom, aký je ten môj zmysel, na čo tu vlastne som a vlastne je to fakt také veľmi hlboké, že doteraz to ešte stále riešim aj s tebou práve, tak
Přesně. Tam si krásně pojmenovala, Dianko, že to jde do hloubky. Že my na povrchu si řekneme, ne, to takhle není, my to takhle nemáme, já vlastně to mám všechno v pořádku, já to vlastně žiju dobře, ale pokud to nežiju v té realitě a pokud skutečně tam nejdou mi naplnit ty sny, tak opravdu někde v hloubce tomu ani vlastně nevěřím. A zase, vlastně můj styl práce, mentorování, koučování je to, že jdu primárně do té hloubky a jdu hledat tu příčinu, proč já jako dospělá nežiju ty své sny, nežiju to, po čem ta moje duše touží, protože my to jako víme, kde chceme být. My to tam cítíme, ta intuice nám to tam napovídá, ten vnitřní hlásek tam stejně vzadu je. On nikdy nevyhoří, dokud tady budeme na světě. Ale my uvěříme tomu hlasu, který není náš, který většinou vede z našich autorit, který nás ovlivňovali v tom dětství. A tam je obrovský rozdíl. My vlastně potřebujeme zesílit ten vnitřní hlas a tím, že ty vzorce a postupně ty podvědomé programy mažeme, protože je možné je vygumovat, transformovat, vymazat, přesně jako v počítači můžeme transformovat disk, tak toto vlastně je hodně podobný, tak my zesílíme, tam dostane tu větší sílu a váhu ten můj hlavní vnitřní hlas a díky tomu potom postupně oslabujou se ty vnitřní vzorce, ty nepravdivý. Měníme tam vlastně ty pravdy, co je vlastně ta skutečnost. Už pohledem toho dospělého člověka k tomu vnitřnímu dítěti, k té vnitřní malý třeba 3letý Diance, a aby vlastně to spolu pochopili, aby se tam rozpustily ty negativní vzorce a díky tomu se tam otevře zase víc ta cesta k tomu potenciálu a důvěra v sebe tam přirozeně vyroste a přirozeně zesílí ten potenciál, takže si dovolím potom postupně dělat ty kroky tam, kam fakt skutečně to moje srdce touží. Mm-hmm. To je super. A vedela by si prosím aj našim sledovateľom, lebo väčšinou sú to asi aj mamičky, tak či by si im vedela nejakú poradiť, že ako predchádzať týmto zraneniam u svojich detí? Krásná otázka. Tak já můžu mluvit ze své zkušenosti, protože samozřejmě já jsem vnímala, mám 2 dcery, dneska už jedné 15, druhé bude 18 a vlastně ty byly velkým aktivátorem k tomu, že mě dovedly to pracovat vlastně na sobě, protože já jsem vnímala svoje zranění na nich. A já jsem věděla, že nechci jim způsobovat další zranění, které pochází ze mě, takže já jsem neřešila ty děti, jako že bych dávala je někam k terapeutovi, protože jsem vnímala, že všechno, co vidím na nich, se odráží z mého vnitra, ale začala jsem vlastně řešit svoje nitro, svoje zranění, svoje traumata, který jsem si pozbírala vlastně v tom dětství a léčila jsem je skrze sebe. Takže pokud tady jsou nějaké maminky, které vnímají, že mají taky nějaké své zranění a nechtějí ho předávat zase na další generaci, protože my si to většinou neseme rodově, to funguje přesně jako kořeny stromu. Jo? My si to tam, i když spousta rodičů nežijou třeba ani se svými dětmi, nebo si myslí, že to nedělají jako fyzicky, tak se to přesává jako energeticky. Ty vzorce se přenášejí pocitově, takže my, když nevyřkneme tu věc, tak oni ty děti z nás nacítí. Takže tam doporučuji, aby ty maminky začaly ty zranění uzdravovat, začaly je vlastně zvědomovat ven, i skrze to dítě, takže pokud uvidí, že to dítě nějakým způsobem nefunguje, nebo mu to dítě většinou zvědomí to zranění, tak ne se zlobit na to dítě, ale jít se podívat do svého nitra a vlastně se podívat, kde tuhle zkušenost už jsem zažívala. A ono to moc jakoby vědomě samo nejde. Jo? Je to stejné, jako kdyby člověk si chtěl operovat srdce nebo operovat nohu sám. Je potřeba v určitý části života, k tomu je potřeba už ten doktor, který pomůže ty vzorce, jako pomůže jako odstranit, vyoperovat. Ale v základu si to může uvědomit včas s tím stylem chování, že vlastně může jako se zastavit včas, může vnímat, co ho tam zabolelo,
pojmenovat i ty emoce, to je nejdůležitější. Mnohdy pomůže i ten pocit pojmenovat. Říct tomu dítěti, já se dneska necítím dobře, bolí mě hlava a pojmenovat z jakého důvodu. Měla jsem z toho v práci hodně a v tu chvíli to dítě si nepřepíše tu pravdu, aha, máma mě nemá ráda. Jo, učit se spíš, je to forma komunikace, která obrovsky už může pomoct, aniž bych léčila to zranění. Protože pokud ty rodiče tam jsou uzavření do sebe, do svých bolístek a neumí to zdravě komunikovat, pojmenovat, tak ty děti potom dost trpí jenom proto, že to tam je nezdravě vykomunikovaný, nepojmenovaný. Lidi nejsou ani, mnoho lidí neumí pojmenovat, co se v nich děje, takže já doporučuji poznat jako sebe, poznat svoje emoce, začít vnímat, co se to ve mně děje, co mi to spustilo a začít sebe poznávat. A tím obrovsky pak pomůže i tomu dítěti, že na něj nebude přinášet, jak to říkám, takzvaný jako úplně až jako emoční smrad, emoční hovna, když to řeknu, že opravdu to pomůže, že to nebudeme přinášet na ty děti. A vlastne vie si aj takto dospelí napríklad nejako vyliečiť tie svoje zranenia tak, že číta nejaké knižky alebo je v takom pozitívnom prostredí? Přesně tak, Dianko, a tady teďka já navedu na tvoji knihu. Děkuji, že ji můžu mít, protože já si pamatuju, když jsem taky kupovala svým dětem inspirující knihy a ukazovala jsem jim, jak můžou komunikovat se svýma malýma spolužákama, dětma ze školy, jak vlastně se dá svět vnímat úplně jinýma očima, že nemusí to vnímat tak, jak většina lidí to tak má, nebo jak je společnost učí, že se dá spousta i špatných kroků vykomunikovat jiným způsobem a obrovsky mě potěšila tvoje knížka, protože ta není teda jenom pro děti, ale i pro dospělé a mně se líbí právě tím, jak vím, že je těžký pojmenovat emoce a pocity, pojmenovat pocity štěstí, pojmenovat, jak vypadá, dost lidí třeba nepochopí, třeba určitý bolesti neumějí pojmenovat. A v tvé knížce ty umíš všechny tyhle ty vlastně emoce a pocity otisknout do toho obrázkového systému, do toho obrázku, do písmen, do textu, do fantazie. A je to obrovský léčivý v tom, že pro ty lidi je to víc uchopitelný, že se na to podívají v té knížce a dokážou si to představit. A je ještě hezčí, že ty to máš formou jako pohádky, ale zároveň jako pouční, rozvojové pohádky. Takže i ten dospělák si dokáže mnohonásobně víc uvědomit, kde ty chyby můžou vzniknout v té výchově, nebo i sám, jak se dívá na svět. A u těch dětí je to úplně to samé, protože ty to tam máš moc hezky, máš tam moc hezký příměry. Jo, že tam máš provázaný fakt osobní rozvoj, krásný příběh, lidskost, že ta duše tam vlastně vidí naději, že ten člověk nemusí se ztratit v tom životě. A je to hezký, protože když se o tom jenom takto mluví, tak někteří lidi potřebují fakt to mít jakoby v té realitě jako nějaký důkaz, nebo mít to tam otisknutý a u tebe se to teda velmi povedlo, takže tvoje knížka je nejen pro děti, ale skutečně i dospělák se může zastavit a říct si, aha, tak já to můžu vlastně dělat jinak a ještě to pomůže tomu dítěti, takže za mě úplně krásná, motivační, inspirující kniha. Ďakujem pekne. Mne to tak veľmi teší, že keď vlastne tá moja tvorba dokáže až takto pomáhať, lebo ja keď som bola malá, tak som veľmi pozerala takéto rozprávky práve aj, ktoré aj pekne vyzerali a zároveň mali k sebe nejaké to pekné posolstvo a som si z toho možno aj zobrala takú tú inšpiráciu do života a spomínam na ne veľmi akože dobré a doteraz niekedy si ešte pozriem takéto rozprávky, lebo ja v tom vidím veľký zmysel sa presne do tej detskej duše, lebo vlastne tá detská duša je tak čistá duša, ako sa hovorí. A všichni v sobě máme. Všichni i dospělí máme právě v sobě to vnitřní dítě, takže my i, co je super vnímat, že my skrze ty děti léčíme i to naše vnitřní dítě. Takže tvoje knížka, i když jsme jako fyzicky v dospělém těle, tak v nás stejně to vnitřní dítě je, který toto potřebuje slyšet a potřebuje pohladit. Potřebuje tam slyšet v určitých fázích života, kdy to dítě se cítilo samo, opuštěný, nevědělo si kudy kam. Tak v té tvé knížce na to existuje návod, jak vlastně s lehkostí se na to podívat jinýma očima. A za mě tam může odblokovat i spousta věcí, protože tam máš
jakoby s otevřeným myšlením, s tím růstovým myšlením, ten návod na to, jak se na to podívá fakt jiným. Jsou tam jiný úhly pohledu, který můžou otevřít tu mysl a otevřít a říct si, aha, tak ono to jde vlastně i takto vnímat. Moc hezký. A Peťka, a vedela by sa nám ešte povedať nejak tak viacej do hĺbky, že ako sa vlastne prejavujú tieto zranenia z detstva? Určitě. A tak to zkusíme, Dianko, tak jak spolupracujeme spolu. Jak se projevujou? Tak mi zkus říct ty, jak se ti projevujou. Jak se projevují ty tvoje vlastně zranění. No, ako už asi vieš, tak vlastne sa mi prejavujú tak, že si neverím v tej svojej tvorbe, že nevidím tam niekedy až takú, že keď spravím nejakú chybu, tak ju niekedy neviem až tak s ľahkosťou ako keby prijať. A čím myslíš, že to je způsobeno? No právě týmito vzorcami. Ano, a kde vznikly? Odkud pochází? No, z toho dětstva. A proč vlastně tam se bojíš ty chyby? Jak ty jsi byla vychovávaná, když přijde chyba? Byla tam otevřená mysl, byla tam otevřená náruč toho rodiče, bylo tam otevřený přijetí. Jak na tebe reagoval rodič, když přišla chyba? No, niekedy to bolo také, že ma vysmial, alebo trochu takéto poníženie, že a toto si nevedela, alebo potom takéto... Ja si pamätám na taký jeden zážitok, že vlastne som zabudla si zobrať do školy učebnice a tak mi ich vlastne môj otec priniesol, ale v podstate povedal mojej učiteľke, že nech mi dá poznámku, lebo som si nesplnila akože tú svoju povinnosť alebo tak. A vlastne to bolo pre mňa také dosť zraňujúce, vlastne, že aj kamarátky ako keby to nechápali, že môj otec mi povie, nech mi dá učiteľka poznámku, že nestál na tej mojej strane, sa mi tak zdalo. A vlastne to mi tak tiež možno utvrdilo v tom, že nemôžem robiť chyby, inak príde ten trest alebo poníženie. Ano, přesně. Teď jsem chtěla říct, že tobě se tam zapisuje, že udělám-li chybu, přijde trest a pro tebe ještě ten trest je znásobený, protože tam kolem tebe bylo to okolí. Takže vlastně se bojíš dvojnásobně a to dítě, když tam není přijatý dělat chyby, tak ty se vlastně, děkuju za tuhle vlastně inspirující poznámku, protože to má hodně moc lidí i ze škol, že vlastně jak se známkuje, tak ty děti se naučí vlastně obrovský strach dělat chyby, ale když ty přijdeš na cestu podnikání nebo na cestu, že tady chceš tvořit krásné věci, tak mnoho lidí ani se nevydá na tu cestu, protože se bojí právě dělat ty chyby. Nemá tam vlastně tu důvěru v sebe a má v sobě zapsaný ty pravdy o sobě, dělat chybu, přichází trest. A vlastně v dospělosti to může přijít i formou peněz, že přijde trest. Že vlastně místo, abych získala, tak ztratím. Můžu mít strach, že budu dělat to, co mě baví, přijde trest, to znamená přijdu o své přátelé. Můžu mít i takhle. Ono se to neprojevuje v té dospělosti, ten vzorec jako úplně originálně stejně. On se může projevovat v mnoha jiných aspektech, ale brzdí tě na tom rozvoji toho potenciálu. Já můžu říct třeba svůj příklad. Já jsem byla člověk, který neuměl vůbec říkat ne, takže já jsem na všechno kývala ano a žila jsem jenom pro ty ostatní, jenom aby oni byli šťastní, ale moje vnitřní duše byla absolutně vyhořelá, absolutně. A já tenkrát si pamatuju, kdy jsem se zastavila a řekla jsem a končím, protože tak, jak budu vyhořelá já, budou vyhořelí moje děti, co si ode mě jako od mámy vezmou. A tam potom jsem si uvědomila, jak je důležitý, jestli chci se s dětí mít sebevědomí holky, ženy, tak musím nejdřív jim ukázat, jak to vůbec vypadá, protože oni skutečně nás kopírují, bez pardonu nás kopírují. Takže jestli já se zlobím na jejich chování, agresivnější, tak to je všechno moje. A i když potlačovala jsem obrovské emoce, já jsem byla člověk, který neuměl vyjadřovat emoce ven, protože mi to v dětství nebylo dovoleno. Neměla jsem tu možnost si dovolit být naštvaná, vzteklá,
cítit se smutně, cítit se špatně. Takže já jsem všechny emoce potlačovala, takže na povrch vypadalo, že jsem jako klidný člověk, že jsem jako spokojený člověk, ale všechno se vařilo ve mně a ty děti mi to stejně ukazovaly. Takže když jsem si říkala, no tak co, odkud to pochází, ale uvnitř tam v hloubi to všechno bylo zadupaný, zašlapaný. Takže mě to třeba obrovsky bránilo v tom, abych dělala tu práci, pro kterou jsem se narodila. Vůbec bych si nedovolila, kdybych si neodstranila všechny bloky, které jsem si do sebe taky zapsala, nahrála, tak nedělám tuhle práci, pro kterou jsem se narodila. Nevidím svoje dary a talenty. Jsem prostě v automatickým nějakým módu, do kterého mě vychovali, do nějaký škatulky, formulky, která mě vedla, ale to člověk žije úplně, jak když ani neví, že žije. To je úplně jiný rozměr, než když v té hloubce si ty vzorce odstraníme a začnu žít fakt skutečně podle toho potenciálu. Takže ty vzorce, u tebe třeba ta chyba, tak to je, tam pak seš na sebe tlak přísná, že chceš všechno 100%, možná 200%, protože tam podvědomě pořád vlastně vyskakuje ten strach z toho trestu a odmítnutí a strach ze ztráty ty lásky, že když udělám chybu, tak nejenže, a ty už tam nemáš strach v dospělosti, že přijdeš o maminku, o tatínka, o kamarády, ale už je to větší rozměr, tobě se to pak prolíná, potom se to může do vztahu, že mě opustí partner, může se to prolínat do toho, že nebudu mít klienty, kteří si rádi přečtou moji knížku, že to, co nakreslím, stojí stejně za nic, že stejně někdo přijde a zničí mi to a řekne, potrestá mě, jo, tohle tam pak takovýmhle způsobem se nám to může propisovat do našeho života a přitom vlastně ta knížka může být nádherná, v očích ostatních úplně luxusní, ale ty tomu nebudeš věřit nikdy, dokud to tady v sobě neuzdravíš. Hej, toto fakt má podľa mňa tak veľa ľudí, že aj s tou chybou, tá škola je taká, že tomu tak vedí, ale ja teraz sa aj stretávam s tým, že je veľký tlak na výkon, že na škole je to veľmi také, že musíte pracovať, musíte sa naučiť pracovať pod tlakom a pomaly na to dajú tak málo času a fakt viem, že proste veľa mojich spolužiakov proste pije na pravidelne energy nápoje. Fakt my tam máme celý sklad tých energy nápojov. Takže to je keby podľa mňa úplne až také smutné, že to, a potom aj ponocujú tí žiaci, úplne sú unavení a podľa mňa to je úplne, že strašne stresujúce, ako keby a potom vlastne z toho môžu vznikať aj tie depresie, úzkosti a podobne. Teraz aj si čítala nejaké články, že vlastne je toho keby dosť veľký nárast od toho 2020 roku alebo nejak tak, že to takto začalo stúpať u tých mladých. A čo na to povieš? Přesně tak. Vznikají tam závislosti. A závislost zase vzniká z nenaplnění sám sebe. To má mnoho dětí, ať to jsou vlastně dneska mobily, ať je to nápoje, ta závislost může být na čemkoliv. Ale jakmile vzniká závislost u dítěte, tak to dítě může ukazovat svému rodiči, že samo nežije svůj život. Že třeba žije perfektně roli mámy, ale nemusí třeba perfektně žít roli toho člověka. U mě Petry, u tebe Dianky. Ty můžeš být skvělá spisovatelka, autorka, ale je potřeba umět žít jako tu podstatu sám sebe. A ty děti, pokud unikají do závislosti, tak tomu rodiči už to může ukazovat, že rodič uniká do závislosti. A nemusí být stejná závislost, co má dítě. Může mít úplně jinou závislost. Může mít závislost fakt na mnoha věcech, i jakoby na banalitách, na sportu, může být závislost i na lásce. Jo, že třeba chybí láska, tak si tím dávkuje si tím krátkodobě tu lásku. A to dítě potom, čím více to prohlubuje, tak samozřejmě je to těžší se z toho dostat. U mě bylo nejhlubší postavení se na svý vlastní nohy, strach ze závislosti, ale zároveň jsem měla obrovskou závislost na lásce vůči partnerovi. A to bylo pro mě fakt jako léčivý, když jsem si tyhle věci zvědomovala a uvědomovala, jak strašně moc mi chybí ta láska tady uvnitř mě.
že nejde takhle být to je stejný jak na drogách, jako na určitých závislostních látkách. Tak stejná může být závislost na lásce, na financích, může být závislost i třeba na tom člověku, na té podpoře, na různých věcech. Tak mě vlastně nejvíc přivedla ta závislost na lásce, když jsem byla nucena od toho partnera jako odejít. Ty chyby. O těch jsme mluvili, že ve školách, a tam nejde o to jenom, že ještě ve škole jsou nezaměřený vlastně, neříkám, že všechny školy, protože už se to začíná projevovat, že jsou i bez známek školy, ale tak, co tam hlavně dochází k čemu, což není jako super pro ty děti, k porovnávání. Jo, protože když budu talentovaný, protože každý člověk jsme jiný, každý máme jiný talenty, každý máme jiný potenciál a pokud ty děti o tom nevědí, že mají jiné dary a jiné talenty, nejsou k tomu od rodičů vedený a zase nejsou k tomu od rodičů vedený, protože sám rodič to u sebe nezkoumá, sám rodič si to třeba nezvědomuje, jaký má talenty, jaký tady má dary, který má jenom on, tak potom ty děti se cítí ztracený a vlastně nenaplnění a když už teda jsou známky a jede se tam v té škole třeba na ty chyby, na ty výsledky. Chyba je špatně, musíš mít vlastně, 1 je dobře, 5 je špatně, chyby, nemají se dělat chyby, nejsou tam dovolený, neberou se chyby jako zkušenost a jako informace, ale jako nějaký dogma. A zároveň, co to má ještě větší důsledek, je to, že ty děti se tam porovnávají. A to vidím i s dcerou, když řešíme známky, tak vlastně to tam neustále spolu komunikujeme o tom, že ta známka je pouhá informace o tom, kde se momentálně nacházím a vůbec to neznamená, že ta kamarádka je něco víc nebo míň, protože ona může mít úplně jiný talenty, může je mít třeba na spíš humanitní předměty, než na nějaký, dám příklad, na jiný předměty, má větší talent na humanitní předměty a prostě nemusí jít to stejně dobře, nikdy to nemusí jít dobře. A když toto děti o sobě nevědí, tak samozřejmě dochází zase k sebedestrukci a zároveň ještě další si umocně tím, že se porovnají s druhou kamarádkou, protože mnohdy ty děti nevědí ani kým jsou, nevědí, jaký mají fakt jako silné stránky, ani slabé stránky a tam dojde k porovnávání a tam si ještě přicházejí další kódy a další pravdy o tom, že jsem k ničemu, že za nic nestojím a ta energie klesá obrovsky dolů a není tam chuť potom něco tvořit, protože se tam umí sami sobě takhle zadupat. Presne ako hovoríš vlastne, lebo ja, keďže som ešte stále študujem, ale aj pred pár rokmi som vlastne videla na sebe, že keď som sa rozhodovala, že kam pôjdem na strednú školu, tak ja som proste vedela všetky predmety na jednotku, ale potom pre mňa bola strašne náročné, že vlastne tak potom k čomu sa mám venovať, keď viem všetko dobre, alebo všetko nejako zvládnem sa naučiť, ale vlastne potom vlastne, čo je ten môj talent, že som tam nevidela len ten môj talent, vlastne tam všetko som sa učila dokopy a vlastne som nevidela vlastne, že čo je ten môj potenciál. Ano, protože se naučila vlastně zvládnout všechno. Protože se to od tebe očekávalo, takže se všechno naučila. My si zvykneme na všechno a umíme se naučit všechno. Ale jo, druhá věc je, jestli to je vůbec moje perspektiva a jestli to je můj talent. My umíme dřít na všem, jo? My umíme si vydřít ty věci, ale od toho tady nejsme. My jsme se nenarodili proto, aby jsme vydřeli jako nějakou věc. Pokud mi to nejde lehce a nejde mi lehce matematika a jde mě naopak perfektně třeba přírodověda nebo dějepis, tak směřovat tu energii na ty věci, které mi jdou. A to, co mi moc nejde, tak je důležité jenom chápat, protože právě, že ta škola zase vede k tomu, umějí všechno. Ale my tady nemůžeme umět všechno. Přesně jak já vždycky přirovnávám ke zvířátkům na planetě. Žádný zvíře nemůže umět všechno. Jo, to je stejný. Každý má svůj talent a potenciál. A takhle to je i mezi lidmi. Každý má svůj potenciál a talent a je v pořádku neumět všechno, ale to nikdo nikomu vlastně neřekne. Mnohdy to neřeknou ani ty rodiče, protože to nezkoumají. A dost často bývá velká chyba, vracím se k té otázce předešlé, že rodiče si myslí, že ty děti jsou automaticky jako oni. Ale bohužel naše děti se nám právě rodí trošku jinak, aby my jsme pochopili sebe.
právě diametrálně jinak v jiných talentech. Můžou tam být určitý podobnosti, který ty geny prostě nezmění člověk, základní, ale v mnoha talentech jsou jiní a právě proto, aby ten rodič poznal sám sebe. Takže, ale to je dost velká jako chyba u rodičů, že si myslí, že jsou automaticky stejní. Dám příklad, já budu perfektní sportovec a pokud budu mít vedle sebe dceru, která je talentovaná na umělecké dílo, na kresbu, na tvoření, tak bych ji zabila, když bych ji vzala na nějaký horolezectví a zvedání činek, protože ona má tu perspektivu nastavenou někde jinde. A neznamená to, že je špatná, vadná. A respektuji takovou, jaká je. Ale vím, že já ji nemůžu tahat tam, kam brát na ty místa, která zase jsou mně velmi příjemná a podobná. A toto, když rodič pochopí skrze sebe, kdo je on, kdo je rodič, a pochopí, že i to dítě může být diametrálně jiný v těch talentech a potenciálu, tak tam pak může přijít ten respekt a souhra toho, že si tam najdou společný jednu věc a budou vlastně se respektovat. Jo, ale rodiče dost často fakt dělají chybu v tom, že si myslí, že jsou stejní a vlastně je vychovávají do stejného módu. Ale ty děti všechno vědí. Tam je hrozně důležitý, fakt velice důležitý se jich ptát. Oni vědí, co jim dělá dobře. Oni vědí, co je ten jejich potenciál. Ono v nich všechno je, všechna moudrost v těch dětech je. Jenomže rodič dost často jim nedá důvěru a není jim otevřený k tomu, že to dítě ty informace tam má. Věřím tomu, Diánko, že kdyby taťka byl v tomto vzdělaný, jo, a pozor, nemusíš mít obavu, má to 99% rodičů, protože nebyli tak vychovávaný, jo. Takže to neznamená, že to je špatně nebo dobře. Jenom dávám příměr, že ten rodič, když je otevřený a zajímá se o sebe a zároveň o to dítě, tak to má lehčí v tom, že to dítě mu všechno řekne. To dítě řekne, co má rádo, co nemá rádo, v čemu je dobře, to vidí i jako na jeho pocitech. Jenomže dost často ty rodiče prostě mají jako autoritu, ty musíš poslouchat, takhle jsme byli vychovávaní. Rodič má pravdu, dítě musí poslouchat, dítě je něco míň a hned tam vznikne ten zápis, nemůžu žít to, co chci, ty svoje potřeby, musím poslouchat a v dospělosti už tou autoritou potom může být kdokoliv zaměstnavatel, partner, kdokoliv jiný a už tam je, že tam jsme tou podřízenou osobou a vlastně tam zase nežijeme sami sebe. Když teď porovnám naši spolupráci, jako co dělám já a co děláš ty, já to dělám v tom neviditelném světě, já vlastně pracuji s tím vnitřním světem, s tím podvědomím. Jasně, já vypíšu ty vzorce, takže ty je jako vidíš, že to dám jako vidět. Ale ty děláš to samý, ale ve formě kresby a ve formě toho uměleckého díla. Takže tví sledující nebo tví lidi, kteří to potřebují vidět v obrázku, ty emoce a vidět to v té psané formě, jo, protože spousta lidí to neumí fakt uchopit, tak bude pro ně to velmi jako osvobozující, fakt léčivý, protože pro někoho si to jenom jako představit, jak má budovat štěstí, nebo jak to teda je, když nebudu šťastná a tak dál, tak to je těžký jako si o tom jenom takhle povídat. Mně se u toho líbí, že ty to umíš krásně jako vložit, dá se to představit, dá se tam vytvořit ta představa, jak to, o čem třeba mluvíme, jak to je vidět v tom obrázku a v takové lehkosti, kterou ty si tam vložila do ty knížky. Takže super, jako za mě úplně skvělý, když člověk jako ty, mladý, úžasná, mladá, inspirující, máš obrovsky moudrý myšlenky. Mě ta knížka vlastně i překvapila, že na to, jak seš fakt mladoučká, tak jaký máš vhledy a jaký máš jako formulace, jakou máš fantazii, jak to umíš přenést právě do toho textu a že to pochopí jak to dítě, tak i ten dospělý. A je to zábavný, je to hlavně, je to vyživující, že tě to baví číst, a vím, že když ji zase otevřu za půl roku, takže zase si tam z toho vezmu. A zároveň je nádherně nakreslená, takže fakt pěkné dílo. Klobouk dolů. Klobouk dolů, protože jsi inspirující mladoučká holčina, která dospělá samozřejmě, ale dokážeš takhle inspirovat spousta dětí, který třeba mají obrovský talent jako ty a bojí se ho projevit. Přesně zase ta škola.
Není potřeba, aby to všem jako rezonovalo. Není potřeba. Důležitý je, že si to najdou skutečně potom ty, kteří to mají slyšet, ty, který zajímá seberozvoj, ty, které zajímá vlastně vnímat od toho života něco víc, nebo se podívat na ten život z té polokloule, že to takhle pootočíš a najednou zjistíš, aha, tak jo, takhle se otevírá ta mysl, otevírá se to myšlení, že se na to podíváš z jiného úhlu pohledu, což ty tam nádherně dáváš, ty jiný úhly pohledu a proč nevidět ten svět hezčíma očima, pozitivnějšíma očima, nebo to obrovsky může pomoct v tom, že si ulehčí potom člověk ten život, když najde nějaký aha moment v tom, že to existuje i jinak a to je super. Od toho právě tady jsme, aby jsme mohli ukazovat lidem, že to třeba nemusí být dogma, to, co jsme viděli jako děti, nebo to, co žije někdo jiný, že to není dogma, že existuje i jiná cesta. A pak je volba na tom, jestli ten člověk se pro to rozhodne a bude to zkusit, bude tuto cestu žít, anebo se zůstane tam, kde je a bude mu tam taky dobře, což je taky v pořádku. No. Presne tak. Vlastne taká, náš život je taká cesta k tomu akéby očisteniu tých zranení a vyliečeniu sa, dá sa predať k tej ďalšej generácii, to najlepšie ako asi. Za mě si myslím, že se vždycky do té rodiny narodí někdo, kdo to tam má přerušit, ty zranění. Jo, že ta duše si to vybere, že tam půjde vyléčit ty generační vzorce. Protože já už na té cestě jsem 18 let, když se mě to spustilo k narození mý dcery starší a vlastně od té doby jsem pořád na té cestě, ale takový intenzivní práce na sobě bych řekla, že bylo asi 5 let, ale není to nekončící věc, ale je to příjemný, když už to člověk vezme jako dám příklad hygienu svoji osobní, tak to je stejně pořád důležitý. Taky se nepřestanu mít, nepřestanu o sebe pečovat jenom proto, že už působím čistá. Mám to už jako rituál a to samý potom přechází takový z těch zranění, z těch vyléčených traumat a zranění. To nepřechází, že nic už nebudu dělat, ale budu o sebe pečovat. I o tu duši je důležitý pečovat, o ty emoce, ale už to je ne z těch zranění, ale z takový ty energie toho, že mě to baví a že chci být tím čistým člověkem, jak pro ty dcery, tak i pro ty svý klienty a pro ty lidi okolo, protože tady nepotřebuju zasmrádat a obtěžovat lidi svými nějakými věcmi, které se mně staly v dětství, a protože vím, že jdou vyřešit, vyléčit, a chci být prostě čistým člověkem, jak na té duši, tak i v té fyzické formě. Já jsem neměla maminku, která by mě inspirovala. Já si pamatuju jako dítě, že jsem toužila mít s tou mamkou ten otevřený hovor, mít tam jako s ní tu otevřenou komunikaci a to tam bohužel nebylo, protože tam nebyla ta zdravá komunikace. Sama si to taky nesla ze svého dětství a neuměla komunikovat se mnou zdravě. Tam jako bylo furt odseknutí, odmítnutí a já jsem potom toužila, že já jednou chci být pro ty svý dcery inspirující mámou. To byla fakt jako velká moje motivace. Jo, tohle ještě dobrý příběh. Já si pamatuju, když jsem si vysněla, kdy mě to s mojí mamkou neladilo ve svých nějakých ve svým 12letým etapě života a vlastně jsem si vysněla, že až já budu mít ty děti, tak takhle teda určitě vychovávat nebudu a že to budu všechno krásně naladěný, nalajnovaný, vyšpíglovaný, prostě úplně lesklý, všechno krásný. No jenže ono se stalo opak pravdou, právě proto, že ty vzorce v nás jsou, a to jsem ještě nic nevěděla o tom, že existují nějaký pravdy, vzorce, podvědomí. A já se mě narodila dcera a mě se tam, tím, jak jsem se stala mámou, to je ten nový parametr, předtím jsem byla jenom partnerka, ale já jsem se stala mámou, protože dokud my se nestaneme tou mámou, tak ty naše vzorce v roli mámy jsou schovaný v nás. Jo, to, co jsem zažívala, jak se maminka k nám chovala, jak se k nám choval tatínek, tam jsme si nakodovali, jaká jsem jako žena, jaká jsem jako máma. Ty vzorce maminky jsme převzali. Nechci být nikdy jako máma, takže my jdeme do toho extrému, abych se nechovala jako máma. Ale nespustí se dřív, dokud se nestanu mámou. A u mě to bylo takhle, když jsem se stala maminou, vlastně se mě narodila první dcera, tak se to ve mně takhle všechno pospínalo.
A najednou úplně jsem se začala chovat jinak a hlavně ve mně se začaly probouzet ty všechny vzorce v roli mámy. A tam se spustily všechny ty vnitřní úzkosti, nízký sebevědomí, strach z toho, že nedokážu být skvělou mámou, že nedokážu vychovat dítě tak, jak jsem si představovala. Tu iluzi jsem si tam vytvořila, že budu jako moje mamka, že to nedokážu, že vlastně to dítě mě nebude mít rádo, že prostě tam bylo takových tisíce vzorců a bloků, který mě pouštěly ty deprese, úzkosti a taky. A já jsem se rozhodla, že tak to teda se žít nedá, že jsem si to vlastně nakreslila jinak a bohužel realita byla jiná. A vzhledem k tomu, že mi na těch dětech skutečně záleželo, tak tam jsem se vydala na cestu poznávání, co se mi to děje. První etapa bylo vůbec rozpoznat, co se ve mně děje, proč to mám, co to je. Panika obrovská, když člověk neví, co se v něm děje. Takže já jsem vyzkoušela různé metody, kineziologii, ruš terapie, spousta různých metod, ale důležitý bylo, že jsem začala chápat a rozklíčovávat, že já jako člověk nejsem vadná a špatná, že to, co se ve mně děje, jsou opravdu probouzení těch mých zranění a toho, že vlastně mám obrovský strachy být to mámou a tam začala ta etapa toho, že já si sice můžu vnitřně nakreslit v sobě, jak chci být máma, ale to podvědomí je mnohonásobně silnější. To je prostě scénář, podle kterého člověk žije. Ale důležitý je, a to bylo pro mě tenkrát vysvobození, že to není žádný osud, že to není žádný život, že nemusím žít podle těchto pravd a že jdou vygumovat a vymazat. Tak to pro mě bylo osvobozující. Ano, byla to delší cesta zase to dát jako do nějaký formy. Byla to nechci říct těžká, byla to pro mě nová transformační cesta, ale já jsem ji milovala nebo miluju, protože jsem věděla, že se toho můžu zbavit, že tyhle vzorce nechci, že to už nechci prožívat. Pro mě bylo motivující to, že existuje z toho cesta ven a vůbec se neřešila, jestli bude mít 10 kilometrů nebo 20 kilometrů. Já jsem jenom šla a pracovala a čistila a uklízela v sobě ty nezdravé vzorce, který mě ovládali v to, jak jsem se zase chovala a potom k těm dětem, nebo jako ta máma. Nespokojená, nešťastná a já jsem nechtěla, aby moje děti na mě koukaly, že jsem nespokojená, nešťastná máma, která tam pláče nebo má úzkosti, deprese, neví co s dítětem. Takže to bylo pro mě největší motor toho nepředávat to fakt na ty děti a vydat se na tuto cestu. A i když jsem potkala hodně metod, tak nejvíc a nejrychlejší pro mě bylo práce s těmito vzorcemi a práce s tím podvědomím, kde se to změní a ty vzorce se promění trvale, už se ti nikdy nevrátí. Jo, už ti nikdo je nemůže zpátky zapsat, protože už to proměníš s tím vnitřním dítětem a už tam neprožiješ zpátky to dětství, takže ty si to vlastně čistíš natrvalo a automaticky od tebe ty děti kopírujou ty zdravý vzorce. Takže pokud si začnu věřit, tak ty děti si vedle mě přirozeně začnou taky věřit. Takže obrovský vliv má na to ten rodič, že může změnit skrze sebe, automaticky mění i chování toho dítěte a důvěru. Pokud si nevěřím, tak já, když si odstraním všechny ty bloky, které mi způsobují nedůvěru, tak já, když odstraním ty bloky, tak můžu žít plnohodnotný vztah s dítětem, ale potom se mi to ještě propisuje, že žiju plnohodnotný vztah s partnerem, žiju plnohodnotný vztah v zaměstnání, s kolegy, v podnikání, s kamarády, s přáteli. Že se to neobjevuje jenom na tom jednom vztahu s tím dítětem, ale propíše se mi ten automatický vzorec do všech různých oblastí. To je na tom úplně to nejkrásnější, že ta práce, nebo já to nechci pojmenovat jako práce, ale to vlastně ta transformace má vliv na mnoho oblastí jakoby v tom životě. A to bylo ještě další vlastně motivace pro to, že mi to dává smysl v tom nezůstávat, ale skutečně se dívat do toho svého nitra, co mě tam blokuje a co mi tam způsobuje tu bolest. Uh-huh.
A ešte by ma tak zaujímalo, že sú tu určite nejakí ľudia, mamičky, žienky, ktoré akoby chcú vychovávať rešpektujúco, aj sa veľmi snažia, ale tiež urobia nejaké chyby, alebo niekedy to proste sa nedarí, ako by sme si želali. Tak čo by si možno im tak poradila alebo pomohla? Nedaří se jim vychovávat to dítě, nebo udělají chybu jako třeba máma, že jsem selhala? No áno, keby tak chcú nekričať na deti, ale proste niekedy sa im to stane, že zakričí. Chápu. Tak první, co je důležité, se podívat, proč jsem křičela. Jo? Pokud jsem vyčerpaná a kašlu na sebe a neumím si odpočnout, je udělat si takzvanou jako verifikaci toho, co tomu předcházelo. Jo? Že aha, může to být informace pro mě, že jsem na sebe teďka týden kašlala, takže si potřebuju do svýho nějakého denního plánu dát každý den sama se sebou a odpočívat, víc odpočívat. Druhá věc, pokud křičím, tak pojmenovat to zase tomu dítěti. Říct, neměla jsem čas na odpočinek, vím, že to s váma nesouvisí, že není potřeba křičet, že se to dá vykomunikovat včas. Já když jsem se potlačovala, já jsem neuměla komunikovat včas. Někdo, kdo potlačuje svoje emoce, protože mu v dětství nebyly dovoleny je komunikovat, tak většinou pak už jenom bouchne. Tlačí to v sobě, potlačuje a pak už jenom bouchne. Ale i to se může dít, to vůbec jako, nechci říct, že to je dobře, ale ne se za to jako bičovat, ne se za to tam vinit, že jsem špatná máma, ale jít a umět to vykomunikovat. A druhá věc je to sama v sobě s tím jako pracovat, podívat se, proč jsem křičela, co jsem včas nepojmenovala s tím dítětem, anebo že, jak říkám, jsem třeba neodpočívala, nebo jestli tomu nepředcházelo, že mě v práci někdo vytočil. Jo? A pak už se to valí jak sněhová koule a už to jenom spadne na ten slabý článek, což jsou děti, protože ty se neumějí bránit, nebo mnohdy nemůžou tomu rodiči se bránit. Takže udělat chybu i, že křičím na dítě, tak umím ukázat tomu dítěti, že i já jako rodič nejsem dokonalá, že můžu ukázat, že udělám chybu, ale můžu si s ním sednout, pojmenovat, vykomunikovat, říct, co tomu předcházelo, že to nesouvisí s tím dítětem, že je špatný, vadný, ale že jsem třeba dostala, já nevím, v práci nějak naložíno, pracovně, a pojmenovat, co se ve mně vařilo, co se ve mně dělo a omluvit se tomu dítěti. Říct mu, omluvit se mu za to, že jsem křičela jako máma. Ukázat mu, že ta chyba není nic špatného a že i my jako dospělí umíme dělat ty chyby. Protože to dítě se to zase ode mě může naučit. Nehrát si tam. Dost často se mi pak dělo, že mám buď dítě, anebo potom mám toho rodiče jako klienta a ty rodiče neumějí se tam dětem omluvit, protože jsou prostě jenom děti. To není pravda. To dítě potřebuje cítit, že je taky důležitý a potřebuje vnímat. Ono není něco míň jenom proto, že my jsme tady ve fyzickém těle o pár let starší a jsme jako dospělí. To dítě má úplně stejnou hodnotu. A to je základ, co by si mohl každý rodič uvědomit, že to s tím dítětem je důležitý jednat, úplně stejně, jako kdyby tam přišel ke mně nějaký ředitel něčeho, tak taky nebudu na něj hřvát, pokud mi teda samozřejmě nebude něco způsobovat. Tak samozřejmě se k němu budu schovat s nějakým respektem a úctou. A to je hrozně důležité se naučit i s tím dítětem. A to neznamená, když mě to ulítne, ujede, je to zase čas, je to trénink, je potřeba se to učit včas vidět, kdy už mi není dobře a vlastně i pracovat s tím, proč mi není dobře a nenechat to až za ty hranice jako dojet. Za ty hranice toho, že jsem vyčerpaná, dost často maminky toto můžou mít, protože se dětem rozdávají a jsou vyčerpaný, nepředávají na ně zodpovědnost, nechtějí si nechat udělat, netvoří tam spolupráci, nepředávají zodpovědnost na ty děti, co by jako mohli udělat, pomoc v té domácnosti, radši si to ta maminka udělá sama, aby to třeba to dítě neudělalo jako špatně, tak potom ty maminky jdou do vyčerpání a samozřejmě pak tam začnou řvát a mít tam ty různé emoce a ještě za to může dítě břelíný. Ale vlastně ta hloubka, zase když to vezmu úplně do té hloubky, tak není problém v tom, že to dítě je líný, ale je problém v komunikaci té maminky. Jo? Takže umět přiznat chybu, umět pojmenovat, proč tomu tak přišlo, co se tam stalo, odehrálo, vykomunikovat, odpustit sobě,
odpustit, říct si i pojďme si to odpustit, ale nejdřív se to tam musí celý jako pojmenovat a vlastně uklidit. Jako když vyleju belík s vodou, tak taky ho musím nejdřív uklidit. Nebudu dělat, že neexistuje. Jo, ono vlastně ty emoce a práce s tím mindsetem a práce s těmi vzorci, ono je to fakt úplně stejné jako v jiných běžných, jako ve fyzické formě. Jo? Stejně jako jsme zvyklí ve fyzické formě si po sobě uklízet, když se nám něco rozbije, tak to taky musíme po sobě uklidit, nebudu řvát na druhýho a tak dál, že to rozbil, nebo nechám ho projít tou zkušeností. A to samé je potom i v těch emocích. Akorát tam je to neviditelný, tak to dost často fakt lidi neumí uchopit. V té fyzické formě je to jednodušší, že to vidíme. U těch emocí to nevidíme a když nepracují lidi, nemají tu hloubku toho zkušenosti pojmenování těch emocí, tak vlastně ani nevědí, proč křičí a ani nevědí, co se v nich děje. By som sa ešte možno chcela spýtať na záver, že vieš ty nejako môže pomôcť, ak sú to nejakí fakt, že diváci, ktorí pociťujú, že majú zranenia alebo tieto vzorce, nevedia si s tým sami rady, tak vedela by si im ty nejako pomôcť? Nejdůležitější je umět se vypsat. Jo? Vzít tužku a papír a psát, co se mi děje. Protože pak teprve můžu, to je zase krásně k té knížce, jo? Zvědomím si na papír, vlastně jaký nepořádek v sobě nosím. Jo, a psát, klidně popsat x papíru, ale vypisovat, jakou zlost, co tam nesu v sobě, co mě štve, jaký myšlenky. To je terapeutická část, kterou si může udělat každý člověk doma. Takže to je velmi důležitý a mnohdy to může pomoct. A i když si to po sobě člověk přečte, tak uvidí, co se tam v něm vlastně děje. Druhá věc, misi v základu je fakt velmi mnoho zdrojů na internetu, na YouTubeku, kde si může člověk pomoct sám. Spousta inspirujících videí, spousta speakerů, spousta možností, které fakt můžou v základu pomoct. Ale ono nestačí být jenom v tom základu. To je stejný, když to přirovnám, nemůžeme si jenom čistit zuby, potřebujeme i jít do té hloubky. Pokud máme kás, tak potřebujeme už k zubaři. Takže potom já vlastně pomáhám lidem jít do té hloubky, kde si ten člověk sám sobě nedokáže zvědomit, co je tou příčinou toho, že třeba se mi nedaří najít skvělou práci. Jo, my můžeme vidět, aha, tak tady nejsou peníze, tady mi nenabízejí dobrý plát, tady zase to není úplně pro mě ideální, ale ta hloubka může být úplně někde jinde. Může to být třeba, že mi rodič jednou řekl, že jsem neschopná, dejme tomu nějaký činnosti doma, že jsem zametala koštětem nějaký smetí a já si to nesu v sobě a já si budu všude, kam půjdu žádat o práci, už podvědomě půjdu s touhle energií, to máme tady napsaný na čele, jsem neschopná. Takže a lidi si myslí potom, že jsou k ničemu, protože nemají dobrou práci, ale ono to vůbec s tou prací nesouvisí a já vlastně pomáhám jí do té hloubky, najít tu příčinu. A když my rozpustíme tyto vzorce, které mě způsobují to, že jsem neschopná, tak díky tomu tam už budu hledat práci s úplně jiným nápisem. Věřím si, mám tady ty talenty a úplně jiná energie ze mě půjde, s kterou půjdu žádat o tu práci. Takže to není o tom, že nemám štěstí na práci, nemám štěstí na partnera, nemám štěstí na třeba děti, že jsou zlobiví a já nevím jaký, ale je to o tom, že mi něco uvnitř mě blokuje a já s tímto lidem pomáhám jim odblokovávat příčiny ze svého podvědomí, aby žili ten život, aby žili to, kým jsou, ne to, do koho je vychovali, ne do koho je chtěli mít, co od nich rodiče očekávali. Takže pokud by chtěl někdo pomoct, tak si může se mnou domluvit bezplatný call, kde se můžeme domluvit, abych zjistila, co člověk potřebuje, co mu třeba brání v tom žít plnohodnotně, s čím by potřeboval pomoct, aby mi pojmenoval a můžeme tímto způsobem si spolu vykomunikovat základní věci a případně se vrhnout do čištění vzorců. Vlastne poviem aj pre divákov, že vlastne ja som teraz v coachingu s Peťkou a mne to tiež veľmi pomáha v tom, že nájsť tú svoju hodnotu, veriť si viacej, zvládať tie chyby svoje a celkovo je to už len to, že tam máte toho človeka, ktorý vás podporí, že sa tešíte
hodinu, že tam pozrite sa do hĺbky, zistíte, aké ešte tam hlbšie veci máte, o ktorých ste netušili, že to je celkovo také očistujúce, liečivé a fakt, že podporujúce v tom živote, že nezostanete v tom zúfalstve, ale že vás niekto vlastne vytiahne k tomu svetlu. Mm-hmm. A že vlastně, protože pak si člověk myslí, že je vlastně neschopný, ale když pochopí, že to s tebou nesouvisí, že to jsou vzorce, jsou to zápisy, které mě jenom ovládají. A pod těma vzorcema se skrývá teprve ta tvoje duše, ten tvůj potenciál, tak zjistíš, že jsi vlastně v pořádku tak, jak seš. A to je pro lidi důležitý, aby se nevnímali, že jsou neschopní a že jsou tady k ničemu, ale že jenom to, že nežijou plnohodnotně to, kým jsou, tak jenom proto, že ten jejich poklad je zakopaný někde v podzemí a těma všema hláškama a různýma autoritama, který v životě člověk potká, ten poklad my zahrabeme a já vlastně ten můj styl práce je v tom, že já pomáhám ten poklad zpátky zvědomit a najít a otevřít. A samozřejmě není to mnohdy hned, záleží, jak dlouho v tom člověk žije, jak dlouho si ten poklad zašlapává, ale sama jsem si tím prošla a nedokážu si představit, kdyby něco takového neexistovalo, kde bych dneska byla asi. Nedokázala jsem si tenkrát představit, že když zůstanu tam, kde jsem, v těch emocích a v tom vnitřním absolutním chaosu a hlavně úzkostech, že bych ještě přežila dalších 40 let, 50. To jsem si nedokázala tenkrát představit. To bylo úplně nepředstavitelné a dneska ten vnitřní klid hlavně je pro mě úplně největší bohatství. Že už mě neovládají ty všechny strachy a blokující emoce. Tak to je pro mě úplně největší vítězství a největší bohatství. A je to takú vďačnosť za to, že vlastne kedysi naši predkovia ani nemali takúto možnosť, že nejaký psychológ a podobne. A vlastne teraz, keď máme tú možnosť, tak niektorí ľudia ju ani nevyužijú, lebo si povedia, že niečo iné je dôležitejšie a podobne, ale v podstate tá naša sebahodnota, naša sebaláska je vlastne to najdôležitejšie, na čom všetko vlastne stojí. Přesně tak. Přesně tak a máš pravdu, Dianko, naše rodiče nebylo, to dřív vlastně bylo, a když už to bylo, tak se to schovávalo. A dneska i lidi se třeba bojí přiznat, že mají třeba bolest té duše, ale to je úplně stejný, jako kdyby se báli jít, já nevím, se zlomenou rukou k lékaři. Takže ono to není, to je úplně stejná forma, jenom je, jak říkám, je to neviditelný a nebylo to tou společností tolik přijatelný. Jo, a zároveň jak říkáš to správně, že teď máme takových možností, že lidi radši, než aby pro to něco udělali, než aby udělali ty kroky vpřed, tak v tom zůstávají. Ale co jim přinese to, že v tom zůstanu? Co mě by to přineslo zkázu? Takže vydat se na tu cestu, i kdyby po milimetrech se posouvat, po milimetrech na to vlastně odstraňovat nebo se tvořit ten lepší život, tak to je mnohem víc, než v tom zůstávat a propadat se spíš jako dolů, než růst nahoru. A ještě můžeme být pro ty naše rodiče inspirující, jo? Nejen pro naše děti, pro ostatní lidi, pro rodiče, protože mnohdy ty lidi ani nevědí, že existuje tato cesta. A když uvidí tebe, uvidí mě, že existují i jiné možnosti, uvidí tvůj příběh, můj příběh, odkud jsem šla z toho bodu A, kde jsem teď, co všechno člověk jaký překážky dokázal zvládnout, tak potom to může být inspirující, že za mě, jako já říkám, když jsem to zvládla já, tak je to fakt možný pro všechny, kdo se pro to rozhodne, protože já si tenkrát pamatuju, že pro mě bylo nejdůležitější to rozhodnutí, že tak to žít prostě fakt nechce a že budu dělat všechno pro to, abych našla tu cestu, jak z toho ven. To byl můj největší aha moment a nakopnutí sebe sama, to rozhodnutí a pak už se mi ty cesty otevíraly. Jo. A nebýt na to sama, to je další, říct si o tu pomoc. Já jsem nebyla naučená si umět říct o pomoc, protože jsem to nikdy doma neviděla, umět si říct o pomoc. Takže strachy z toho umět si říct o pomoc, ale mě už to tenkrát dostalo do takové fáze, že nic jiného, to bylo nezbytné si říct o pomoc. A dneska jsem na sebe pyšná, že to umím a že to není nic špatného, ale naopak, že to má obrovskou váhu pro mě. Máš ešte nejaký odkaz pre divákov, nejakú krátku myšlienku na záver?
žijte to, kým jste. Život je skutečně krátký a pokud otevřete své srdce a budete žít podle toho srdce, tak zjistíte, jaká je to obrovská kvalita a hloubka. To je úplně tam, to prožíváte. Není to přežívání, ale prožívání. A věřte, že pro vás všechny tady jsou ty dary. Každý máte v sobě určitý potenciál, každý máte v sobě dary a je jen na vás, jestli je otevřete nebo ne. Je důležitý je vědět, že žít podle svého srdce je nejdůležitější bez ohledu na to, co se od vás očekává, protože jedině tak můžete dojít k vnitřnímu naplnění a štěstí. Takže za mě je, vydejte se na tu cestu, ať klidně trvá, jak dlouho chcete, je úplně jedno, o tom to vůbec není, ale nezůstávejte zaciklený sami v sobě, pokud vám v tom není dobře a vykročte cestou, vydejte se na tu cestu poznat sami sebe a žij život takový, kým jsi ty, ne kým tě chtějí mít. Krásne. Myslím, že pre mnohých ľudí sa to aj dotklo srdiečka ako mňa. Ďakujem veľmi pekne, Peťka, že si prijala pozvanie na náš rozhovor a verím, že ešte niekedy na budúce sa takto stretneme a porozprávame sa. Určitě moc ráda, děkuju, Dianko. Třeba příště to můžeme udělat, takže já zase se zeptám tebe na tvé kvality a na tvůj potenciál, protože máš v sobě obrovskou moudrost a mohlo by to taky spousta diváků zajímat, jak jsi se dopracovala k tomu, že jsi vytvořila knihu, co to všechno předcházelo a tak dále. Takže máme možností. Moc děkuju za pozvání a ať se děje. Tak všetkým vám prajeme pekný týždeň, pekné sviatky a tak. Je tak krásný adventní čas a skutečně buďte k sobě laskaví a ohleduplní. Ahojte. Ahoj a děkuju. Dobre, zvládli sme to. Janko, já tě objímám.